Často se hovoří o svobodě volby člověka. Člověk může využít svou duši, životní energii, vědomí a tělo podle svého uvážení, tedy pro dobro nebo zlo, pro cestu vpřed nebo bloudění. Vesmír vytvořil podmínky pro cestu vývoje člověka a určil její směr. Každé úmyslné nebo neúmyslné odklonění se od této cesty má své příslušné následky. Vesmír nám posílá podněty, abychom nesešli z této cesty a vysílá impulzy, pomocí kterých obnovuje rovnováhu. Podle toho, jak člověk vykonává v průběhu svého života nejrůznější činnosti, tak k němu vesmír neustále vysílá svoje upozornění a korekce. Odchylku člověka od předurčené cesty vývoje můžeme nazvat hříchem, který vyjadřuje naše narušení vesmírných zákonů. Mechanismus, s jehož pomocí je člověk směřován na pravou cestu, pak můžeme nazvat karmou. Pojem karma v překladu ze sanskrtu znamená skutek. Pokud se tedy člověk dopustí nějakého hříchu, tak mu vesmír příslušně odpoví a jeho odpovědí je karma. Fungující mechanismus karmy, i on byl bohužel v minulosti zneužíván temnými bytostmi při zotročování lidstva, je důležitý proto, aby člověk pochopil skutečnou cestu svého vývoje a nesešel z ní. Karma je pro člověka užitečná, protože ho vede k vyšší duchovní úrovni, k věčnému životu a oddané službě pro světelné hodnoty. Jestliže by přestal trvale existovat mechanismus karmy, neexistoval by ani vesmír jako jediný, účelný a harmonický organismus. Člověk by se měl s kosmickým mechanismem nejen seznámit a porozumět mu, ale také s ním vědomě pracovat a sladit se s ním. Mechanismus karmy podporuje duchovní evoluci a zároveň vede člověka k dosažení pozemského štěstí. Všechny tělesné systémy, orgány, tkáně a buňky jsou uloženy v programech informačních struktur, mimovědomé formy života, duše. Tyto struktury odpovídají za to, kde má každá jednotlivá buňka svoje místo a jakou funkci má plnit. Tyto programy obsahují informační a energetické modely, šablony všech buněk organismu, jejichž prostřednictvím dochází k neustálé obnově buněk. Každá buňka musí v organismu plnit svoji funkci. Buňka nemůže sama o sobě zrychlit nebo pozastavit svou činnost. Plní jen příkazy, které vysílá celý organismus a celý vesmír. Díky tomu může existovat a vyvíjet se. Předpokládejme, že některé buňky chtějí žít lépe nebo se chtějí od celého organismu izolovat. Jaký vztah bude mít v takovém případě organismus k buňkám? Za celistvost organismu a jeho správné fungování odpovídá imunitní systém, který neustále kontroluje činnost každé buňky. Jestliže buňka přestane plnit své funkce, nereaguje na signály a snaží se prosadit své egoistické vlastnosti, organismus vyšle obranné protilátky, které takovou buňku zničí. I vesmír představuje organismus a vy jste jeho jedna buňka. V informačním a energetickém těle celého vesmíru existuje vaše duše, která v pravidelných intervalech nabývá fyzické podoby a na určitém místě zemského povrchu plní svůj předurčený úkol. Jestliže se příliš odkloníte od plnění zadaného úkolu,
a uškodíte vesmíru jako celku, ale i jeho jednotlivým částem, pak spustíte činnost mechanismu karmy. Vesmír se bude nejdříve snažit o to, aby vás vrátil na správnou cestu. Bude vysílat varovné signály a pokud tyto signály budete ignorovat a nespracujete je, tak imunitní systém vesmíru vás prostě odstraní. Podívejme se na celou záležitost ještě z opačné strany. Jestliže pochopíte a splníte svůj zadaný evoluční úkol, tak postoupíte na vyšší vývojový stupeň. Žijte a radujte se ze života. Neberte na svá bedra nic zbytečného, nic, co byste nezvládli a co není přirozené. Ochraňujte svůj život, neničte okolní svět a živou přírodu a učte tomu také své děti. Pečlivě zvažujte, co učiníte, co říkáte a také si kontrolujte svoje myšlenky. Myšlenky jako zvláštní forma energie se totiž v podobě myšlenkového obrazu odpoutávají od člověka, dostávají se do prostoru a pak se k němu zase vrací zpět. Všechny myšlenky přitahují ty lidi, kteří v daném okamžiku myslí stejným způsobem a motivují je k provedení určitých kroků. Každý člověk sklidí nakonec plody svých myšlenek a skutků.